Dbáte o životní prostředí a smýšlíte ekologicky? Pak matrace z biopěny, která je vyrobena z přírodních materiálů, splňuje přesně vaše požadavky. Malaga je kvalitní sedmizónová matrace, jejíž nosné vrstvy tvoří kombinace studené a oblíbené viskoelastické pěny. Oranžová nosná vrstva tvarovaná do masážních nopů je tvořena z viskoelastické pěny, obohacená o sojový extrakt. Používáním této pěny se snižuje protitlak matrace na ležící tělo. Zelená nosná vrstva tvarovaná do masážních nopů je tvořena z kvalitní studené pěny s přídavkem aloe vera, který má příznivý vliv na pokožku. Jádro matrace tvoří studená pěna, která je provzdušněná otvory zaručujícími ventilaci a změkčení matrace v oblasti ramen. Celková výška matrace je 19 cm.